V bývalém Ašském kulturním středisku měl 8. února 2014 premiéru dokumentární film Republika Ašsko. Ten natočil jako svou závěrečnou práci absolvent Filmové akademie Miroslava Ondříčka Písku Jaroslav Balík. Sám režisér v plném kinosále přivítal diváky. K tomu mu zahrál několik skladeb ašský mladý hudební skladatel Nik, který k filmu vytvořil hudbu. Černobílý půlhodinový dokument držel ašské diváky celou dobu ve střehu. Krátce byla ve filmu představena historie Ašska, řeč byla k zeleni ve městě či k investičním záměrům společnosti BCD Group. Dokumentováno bylo kulturní vyžití i střední školství v Aši. To vše doplnili krátké výstupy zajímavých obyvatel výběžku. Současný obraz Aše byl kvůli omezené délce studentského filmu neúplný a samotného autora mrzelo, že nebylo možné použít více záběrů. Jako správný dokument ani tento nenabídl odpovědi, ale vytvořil mnoho otázek. Celý film si však zaslouží uznání diváků. Pro ty, kteří se do vyprodaného AKS nedostali, bude film brzy umístěn na internetové televizi mvtv.cz.